Krásný večer vám přeje Petr Korál. Začala 3. hodina dnešního Hard and Heavy. Začala písní skupiny Crippled Fingers, která se jmenovala Torch a pochází z jejich nového alba Through the Pain. No a já tady vítám zpěváka Crippled Fingers Aleše Rídla. Hezký večer. Ahoj všem posluchačům. True the Pain je, pokud počítám dobře, 3. album skupiny Crippled Fingers, je tomu tak? Přesně tak, přesně tak. Dali jsme do toho všechno, co to šlo. Taková možná otázka, možná zbytečná, možná těžká, ale ty sám za sebe cítíš v čem třeba nějaký zásadní posun od těch dvou předcházejících alb? No tak minimálně pro mě ta předchozí deska byla první, takže já jsem do toho musel dát jako dvojnásob, možná trojnásob. Posun byl určitě stoprocentní, jako několikanásobnej. Zvuk víceméně, na to jsme taky zapracovali, ale šáhli jsme do modernějšího hábitu. Ale jak jsem řekl, jako mělo by tam být všechno to, co bychom my minimálně chtěli slyšet i v desce, kterou bychom si chtěli poslechnout vícekrát. K tomu modernímu soundu se ještě dostaneme, na to jsem se chtěl zeptat bez ohledu na to, že si to sám zmínil, ale to má ještě čas, pojďme hrát další hudbu, pochopitelně tak jako vždycky, když mám hosta nebo hosty ve své hodině Hard and Heavy, tak nehrajeme jenom jejich hudbu, ale také nějakou, kterou sami vybírali. Já musím říct, že Aleš z Crippled Fingers mě překvapil trošku, nebo je nestandardní v tom, že ty si vybíral v podstatě samé nové nebo novější věci. Včerej záměr, víc? Víceméně jo, nebo záměr. Já se musím přiznat, že nejsem, nebo samozřejmě znám starší tvorbu, klasiky a tak dále, ale nejsem v tom tak jako zběhlý, abych si o tom jako mohl s někým jako popovídat v rádiu. A zároveň, abych tu naši hudbu přiblížil, tak jsem si dovolil sáhnout do mladší vlastně odnože tohohle žánru nebo metalu. Tak čím začneme? Budu to Malevolence, On Broken Glass, jedna z mých jako nejoblíbenějších kapel a zároveň i zbytku kapely. Posuďte sami, jak se vám líbí, my to naprosto žereme. Pochází to z alba Malicious Intent, jenom doplňuji. Dozněli Malevolence a rovnou půjdeme na další hudbu, kterou připravil zpěvák Crippled Fingers Aleš, který je hostem této hodiny Heart and Heavy. Co bude teď a proč? Pustíme si Guilt Trip, jejich úvodní song alba, které se jmenuje Severance, song se jmenuje Tearing Your Life Away. Kluci jsou ze Manchesteru, říkáme to správně, z Anglie. Předskakovali jsme jim asi tak rok nebo dva zpátky, seznámili jsme se s nimi, jejich hudbu už jsme znali a od té doby naprosto vystřelili do výšin z metalového undergroundu a teďko se jim daří, my jsme za to rádi a hudbu jsem vybral, protože, jak jsem řekl, je máme rádi a ta hudba, já myslím si, že se jí podobáme, ale ten zvuk odpovídá tomu, jak by my jsme to taky takhle chtěli nějak dál tlačit a stejně ten drive jejich v jakým to oni vedou, je naprosto úžasný. Takže Guilt Trip. Posloucháte Heart and Heavy, tohle byly Guilt Trip a vracíme se ke kapele Crippled Fingers, kterou tady zastupuje její zpěvák Aleš Rídl. Bavíme se o nové desce Through the Pain a ty už si to nakousnul, že jste se snažili tam zase znít to něco moderněji. Já právě, když jsem poslouchal to album, tak můj základní nějaký názor na to, nebo pocit, byl ten, že jste zase ještě daleko progresivnější a právě aktuálnější, modernější než dřív, že jdete hodně do těch úplně já nevím, jak to nazvat, nejsvěžejších, nejčerstvějších metalových žánrů. Je to záměr? Asi jo. Je to víceméně záměr. nepotřebujeme nutně jet s nějakou vlnou nějakých trendů a metalkorových postupů nebo celkově toho žánru, ale chceme samozřejmě, že jo, čím dál víc mladších fanoušků metalu začíná zpětně zabrouzdávat do, jak to říct, jakoby k těm starším žánrům death metalu a tak dále, takže se snažíme tak nějak jako to rozprostřít mezi všechny ty žánry a to, že to zní moderně, je pro nás jedině dobře, my to takhle chceme a nám se to takhle líbí, takže jako pokud i tobě nebo posluchačům se to líbí, bude líbit, my jsme jedině rádi. Teď jde ale o to, že ti starší posluchači, kteří vyrostli právě třeba na klasickém death metalu a podobně, tak i když tady nějaké odkazy na death metal samozřejmě přímo nebo nepřímo jsou taky, tak pro ně to může být až tak moderní, že třeba to odmítají. Jaký máte zkušenosti? Jo, určitě, to tak jako to je naprosto normální věc, naopak jako jsme rádi, když jako člověk nás nazve, ne že jsme jako death metal, ačkoliv se tak jako neškatulkujeme. Jako, jak to říct, jak to pojmout, my si to tlačíme tak, jak my chceme, no, takže ať si na tom najde, kdo chce, co chce, nepotřebujeme nutně si říkat, že hrajeme hardcore, nebo že hrajeme grindcore, i jsem slyšel, bohužel, a je to prostě takový jako zvláštní mix, no, tak jako pro někoho to může být jako složitější to zkousnout, že jako když máš desku, která hraje prostě půl hodiny, je to jeden žánr, tak mně by to naopak přišlo už jako takový stereotypní, takže se to snažíme takhle jako zpestřit. Pojďme si dát další ukázku z nového alba. Co si dáme? Dáme si Moshpit Killing Machine. Je to song, který je stavěný na to, aby donutil lidi pařit pod pódiem anebo doma u sluchátek nebo u čehokoliv jiného. Moshpit Killing Machine, tak se jmenovala další skladba z alba Through the Pain skupiny Crippled Fingers, kterou tu zastupuje vokalista Aleš. On vybírá veškerou hudbu, tak kam se posuneme teď, ke komu? Teď to budou Get the Shot, kanadská kapela, která naprosto válcuje evropské festivaly a koncerty, jejich jako show je naprostý chaos. Moc rádi bychom se tomu přiblížili, ale to je úplně jiná úroveň. Je to brutální, opět je to možná trošku modernější, jak jsme tady zmiňovali, ale myslím si, že určitě se bude líbit. A co si pustíme konkrétně od Get the Shot? Song Deadbound z alba Merciless Destruction. Shoot him in the head. spousta nového aktuálního metalu zní v rámci této třetí hodiny dnešního Hard and Heavy. Tu hudbu vybírá Aleš z kapely Crippled Fingers, severočeské bych měl říct, českolipské, říkám to správně? No, už dlouho ne, ale ano. Tak. A teď se ale na chvíli vrátíme na domácí scénu a nezahrajeme si přímo Crippled Fingers, protože si dáme koho? Dáme si Stellaris a musím zmínit a připomenout, že tahle druhá půlka playlistu budou kapely, které hrajou na našem festivalu, o kterém si můžeme popovídat později. Dostaneme se k němu. Ano, ano, takže Stellaris, Scorpius, alba Persistence. Jejich dlouhohrající debut loňského roku, Stellaris. Byli Stellaris a za chvíli si opět pustíme něco od Crippled Fingers z jejich nového alba Through the Pain. Aleš, zpěvák téhle kapely, je tady se mnou ve studiu a ty už si to nakousl. Vy jste spojení mimo jiné i s tou, myslím si, velmi důležitou a významnou věcí, že pořádáte takový fajnový festival, takže kdy a kde letos a jak to bude pojato, jak to bude třeba odlišné od dřívějších ročníků a tak dále, slovo patří tobě. Ty jsi to nakousnul, jsme původně z České Lípy, kde jsme samozřejmě měli lepší podmínky na konání koncertů a kapela nemůže fungovat bez vlastního festivalu, ať už kvůli tomu, aby předvedla lokálním fanouškům, co umí, ale zároveň, aby si tam pozvala kapely, který má ráda. My děláme Fury over Prague 8.6. v klasicky Modrý Vopici. Budeme tam mít 11 kapel z 5 zemí, bude to teda samozřejmě open air, bude to v létě, bude krásně, doufáme, takže pojedou obě pódia. A je to festival uprostřed Prahy, takže kdo nemá čas na, ať už, já nevím, Brutal Assault, Czech Dead Fest, Fight Fest a tak dále, tak si myslím, že tenhle jednodenní festival bude skvělá volba. 8.6. Modrá Vopice. Nicméně, vraťme se k vám a vaší novince. Za chvíli máš opět možnost vybrat nějakou věc z něj, nebo respektive ona už je vybraná, nebudem se tvářit, že to bude improvizace, ale pojďme na to rovnou. Dobře, tak co si dáme teď? Dáme si One in a Million. Je to trošku zpěvnější, ale nebojte se toho. Je to hodně zajímavý kousek. Mně se strašně líbí, když ho hrajeme naživo, že je to zase něco trošku jiného. One in a Million. Dozněla další ukázka z tvorby kapely Crippled Fingers z alba Through the Pain, jejich letošní novinky, v podstatě velmi čerstvé. A protože tu mám Aleše, frontmana téhle party, tak se nemůžu nezeptat na další věc, která je s vámi spojená, protože vy se rozhodně neorientujete jenom na domácí scénu, snažíte se vlastně už dlouhodobě proniknout i na do toho zahraničí. Myslíš si, že se to nějak posouvá v pozitivním slova smyslu? Jak jste na tom aktuálně? Ano, samozřejmě posouvá se to spolu s vydáním teďko té desky, tak nabídky chodí, samozřejmě člověk, jelikož se tím jako neživíme, tak to musíme skloubit s mraky dalšími jako aktivitami, ale určitě něco se rýsuje, my už jsme jako strašně dlouho tady v Česku brázdili všechny možné kouty, bary, máme to tu tady samozřejmě moc rádi, ale že jo, ve světě je zajímavěji, takže se to budeme snažit prozkoumat. Už něco máme v plánu, takže doufáme, že to klapne. No a obecně za to, jak by měl vypadat zbytek letošního roku pro vaši kapelu, co všechno vás čeká, kromě toho festivalu, na který ještě budeme upozorňovat dalšími hudebními pozvánkami. Jasně, tak zajímavou akci, kterou bych zmínil, která se nám podařila ukořistit, tak je někdy ke konci července budeme v Drážďanech předskakovat legendární hardkorové kapele Wisdom in Chains. Dál potom nás budou moc posluchači, nebo naši fanoušci, vaši fanoušci vidět na Czech Dead Festu u našich kamarádů Tortary. No a pak tam jsou různé budeme určitě v Plzni, budeme kde ještě všude možně. Taky nějaké jako samozřejmě zahraničí, to není moc jako podstatné pro naše tady lokální fanoušky, takže určitě my to máme všude na stránkách, můžete si nás dohledat a přijít na koncert. Pojďme se vrátit k tomu festivalu v Modré Vopici tady v Praze. Znovu připomeň, kdy to bude a teď si dáme rovnou dvě kapely. Jasně, super. Takže připomínám Fury over Prague, 8.6. Modrá Vopice. Teďko zazní další dvě kapely, které tam zazní. První budou Sewer Dwellers, je to gentová kapela z Polska. Taky jsou hodně aktivní, single Cassandra Complex. A hnedka po nich budou Stercore, naši kamarádi noví ze Slovenska a jejich single Resigned. na rádiu Beat. Připomínám, že hostem této hodiny Hard and Heavy je Aleš Rídl, tedy zpěvák kapely Crippled Fingers. On vybírá veškerou hudbu a čekají nás ještě poslední dvě skladby. A tam je taková zajímavost, jsem si všiml, že název jedné je úplně stejný jako jméno druhé kapely. Je to náhoda? Je to hodně velká náhoda, já jsem si to všiml, jako až když jsem taky přesně sestavoval ten playlist. Tak co to bude konkrétně? Tak budou to Epidemic Scorn, taky naši kamarádi z Německa, to už bude death metal.